Ještě než tady tohle video začne, tak jestli dáte na tohle video 10 000 lajků, a já, do 20 000 hodin. Okay. Pokud tady dáte 10 000 lajků, tak si s Ikonem dáme reálně pusu. Yeah, boy. Teďka ten like dejte, a jestli to dáte, kam, k čemu jsme tak, to podepsali? Tak je to hrozné, ne, kam, to jako nedá, to, jako 10 000 lajků je fakt hodně, to by muselo jako každej třeba druhý dát like. A už vidím, každý zhlédnutí bude 2 lajky, ne? Nebude to video, 5 zhlédnutí, 80 ne, lajků, asi, ne? A já. Ne, ty. Kdo neviděl, nebo kdo nechápe, jakoby, proč jakoby se řežu, nebo proč bych se něco měl řezat, tak se tady podívejte na ikonu v díl, protože je to jako extrémní. Hodně zajímavá fanfixe, hodně. Čemu se teda lidi aj dostáváme, proč tady to video natáčet, o čem to teda bude? Bude to o fanfikci, kterou nám napsala nějaká Janička, nebo jak se jmenuje. Je to prostě o nás dvou a měla by to být nějaká gay fanfikce, jak říkám, první část je u ikona, takže jestli chcete vidět ten začátek, ten peprný začátek, kdy jsme se dozvěděli své osobnosti skvělý, tak se ještě podívat tady na jeho díl a my se tam bude pokračovat části šestou. Ale ještě předtím teda budu rád moc za like, napište mi do komentářů, jestli máte i vy nějaký svůj odpad, kde píšete takové fanfikce o nás třeba, budeme strašně moc rádi, když nám to budete posílat. Yes, čím víc lajků, tak tím víc třeba budeme motivaci natočit i další díly. Prozujte merch dole v popisku, členství a já nevím co všechno. Vlastně se ještě můžu udělat. Sdílej video, to je taky asi důležité, pokud chcete dát 10 000 lajků. Takže jo, my jsme teda skončili vlastně tady, že? Hned, jako hnedka začíná, to. Takže jo, takže část šestá. Potom, co tě tam domlátili místní gangstři. Přesně tak. Takže, po té tmě jsem se začal probouzet. Pořád jsem byl na místě a jediný rozdíl byl v tom, že kolem mě stáli učitelé a spolužáci. Byl jsem vystrašený, všude byla krev, bolela mě hlava a jedna učitelka mě uklidňovala, že to prej bude dobrý. Jeden učitel zavolal záchranku a já jsem zase ztrácel vědomí. Tady tahle fanfice nebo tady to video celkově není bráno nějak jako vážně, prostě se nasmějeme nějak tady těm problémům. Myslíme si, že je mnohem lepší, než tady ty problémy nějak prostě řešit tím, že se budete řezat a sami si ublížovat. Je lepší se prostě s nimi svěřit komukoliv, rodičům, učitelům. Při šikaně je určitě lepší jít za učitelem, ty kapitál překoloně asi úplně ne, jo, jako. Bude to teda jako s hodně velkou rezervou. No a samozřejmě jako ta gramatika, co tam je, ty občasně chybí a hrubky a ten slovosled, jakože neberte to taky vážně, že bychom se smáli tady holčině, moc si toho vážíme, ale myslím si, že jakoby na úkor videa se to jako určitě hodí. Přesně tak, prostě chceme, aby to video bylo funny, a ne aby to tady bylo nějaký depresivní, jako. No asi, přesně tak. A je to se na hlavu, počkej, dej si tam ten jako na hlavu, že prostě budeš jako babča nějaká stará úplně. Jen tak jsem si seděla v kabině. Jen jsem tak seděl v kabinetě a v tom za mnou přišli žáci s tím, že se stalo něco otřesného. Běželi jsme tam a ležel tam jeden žák na zemi v bezvědomí. O chvíli později přibíjeli další žáci a učitelé. Pan učitel Migr Kbelík zavolal záhranku. Kbelík, kámo! Po chvíli se ten žák začínal probouzet, tak jsem ho začala uklidňovat, že to bude v pořádku. I když to v pořádku vůbec nevypadalo. Klasika. O chvíli čekání za záchranku zase začal ztrácet vědomí. Záchranáři přišli rychle a už ho vezli do nemocnice. Já se na tuhle práci můžu fakt vykašlat, to mě nebaví, já to fakt... To mě to nebaví, fakt tady, ta škola. Ok. Pohled ikona. Normálně jsme si začali chillovat u telky. Chillovat. Čiňte komentáře, chillovat napište teďka, dámy a pánové, to je normálně nová láška tady. Chillovat u telky a v tom za mnou přišla mamka, že můj kamarád Kuky je v nemocnici. Jak o tom věděla PA? Rychle PA jako? Nevím. Rychle jsem sedl na nejrychlejší vlak a jel jsem tam, kde bydlí. A ten vlak že? Běžel do nemocnice. Tam jsem se jich zeptal, na jakém pokoji leží a oni mě k němu výjimečně pustili. Sedl jsem si tam vedle něj jeho postele na stoličku a držel jsem ho za ruku. Seděli jsme tam asi půl hodiny a pak jsem šel zpátky na vlak a jel jsem domů. Doma jsem jen tak seděl u počítače a chilloval. Ale berme to jako s rezervou, nebo jako berme to pozitivně. Furt se neřešíš kvůli mě a furt nemáš takový problém jako já, když jako se jako stalo cokoliv. Že se tam ani neprohodí nějakou konverzaci. No asi, protože jsme tak seděli. Protože já jsem, dojel jsem za tebou, kámo, úplně potichu. Chytl jsem tě za ruku. Tak já jdu. To tady třeba chcípně. Část sedmá, zase opět ze zemi obrázek. Všechny ty fotky jsou, že vyfotí z okna prostě. No asi. Pohled Fukyho. O týden pozdějc. Dobrý.
Ležel jsem tak na místě a nemohl jsem se hýbat. Slyšel jsem zvuky přístrojů a doktora rozbírající můj stav s Egonem. Proč to rozbírá s tebou, kámo? Proč to třeba s mojí jako rodinou nebo takhle? Pak se mi konečně podařilo otevřít oči. Chvíli jsem se jen tak rozkoukával, asi Egon všiml, že jsem otevřel oči. Oznámil to doktoru V a ten mě přihlédl. A ten doktor. Je to dobrý. Idiot. A odešel. Doktor mi řekl, co se mi stalo a ukázal mi jizvu, co jsem měl na hlavě. Byla velká. To nebyla jizvička. No, to nebyla, byla jako jizvička a taky všechno. Potom Egon promluvil, že se o mě strašně bál. O chvíli později doktor odešel a Egon si sedl na židli mé postele a začali jsme si povídat. V tom jsme se začali k sobě přibližovat, až se naše rzy spojili. Jako asi, ježiš, kámo. Už jsme tady u toho, konečně. Kámo. Kámo, já jsem fakt úplně čekal, že už u mě v tom videu bude takhle strašně moc těchto věcí. A reálně, v mým videu. Já jsem se tam úplně jenom se mi poškozoval a se... A ještě tě Aleš dokopal s Matějem. Kámo, já to mají gangsters ze školy, že tady na mě zmlátili. Nebyla to nějak dlouhá pusa. Kámo, my jsme si regulárně, představ si, že já ležím, úplně tak jsem to a ty se přijdeš. Jakože to, a ne, no jak se máš, jakože to jo, v pohodě, jo, a já. A ty a já! Co jsem chtěl říct? Já chci umřít. Nebyla to nějak dlouhá pusa. Najednou jsem si uvědomil, co se stalo. Promiň, jsem mu řekl, ale on mi odvětil, že to nevadí. Kámo. Byl jsem rád, že si to nevzal špatně. Pohled Egona. Počkej, nemusíš to procítit. Pohled Egona. Pohled Egona. Solnička. Jak jsme si dolil pusu, jsem si sám pro sebe řekl, co to kuredík udělal. Ježiši. Ale nějak mi to nevadilo. Ale já nejsem gay. Říkal jsem si sám pro sebe. Kuky řekl, jestli mi to nevadilo, já jsem řekl, že mi to nevadí. Když mi to trošku vadilo, ale musím uznat, že to bylo příjemné. A už ani konečně na tebe se celozvíme nějaký hnusárny. No, mě to jako nevadilo. I když jsem mu řekl, že mi to nevadí, ale to bylo to docela příjemné. Pak jsem se rozhodl, že už půjdu a odešel jsem z nemocnice a pádil jsem na vlak. Pohled doktora. Jen tak jsem si prohlížel stav pacienta Cookieho a jak jsem se na to tak díval, tak jsem si uvědomil, že z toho pádu nejlepší možné bude mít následky. Jo, tak to by odpovídal, tak jako. Buď to bude ochrnutý, a nebo bude něco s mentálním zdravím. Což je velice pravděpodobné. Magic Time Skype. Co? Kámo, Magic Time Teamspeak teďka mám říkat, kámo, odteď, když půjdem na to hezko. Pohled Gukyho, kámo, tak se už rozhodně jak mi budeš říkat, ale bože. Ráno jsem se v nemocnici probudil a začal si balit věci dom. Protože mě pouští! Jo! Za chvíli se na pokoji objevil doktor a řekl mi, že můžu jít. Popadl jsem tašku a utíkal jsem z nemocnice. Už se tam nechci vtírat a vracet a vrátit a všechno možný, jo. Ráno jsem se probudil a šel jsem do koupelny, kde jsem si udělal ranní hygienu a šel jsem do kuchyně, kde jsem si vzal velký nůž a ne, kámo, prosím, ať ten nůž nepoužívám na něco, na co bych neměl. Si vzal velký nůž a běžel jsem do parku, kde jsem potkal toho hlavního šikanátora, kámo, neříkej mi, že ho pobodám. Kámo, ne. A chytil jsem toho šikanátora pod krkem. Kde je tady šéf? Kde je tady šéf? Přitáhl jsem ho k nejbližšímu stromu a dal jsem mu nůž pod krk. Kámo, to je random, prostě. Já jsem se probudil, jsem hygienu. Vzal jsem nůž a šel jsem pobudat mýho šikanátora. Najednou se zase objevil Egon. Kuky, nedělej to, křičel po mně. A já jsem se otočil na něho s vytáhnutým nožem. Ty držu. A já se otočil na něho s vytáhnutým nožem. Tak ty patříš těm šikanátorům, jo? Zakřičel jsem. Ne, nepatřím. Tak proč by to tam jako zabraníme, že ho zabít? Kámo, tak buď jsem úplně jako vyjebane a ty následky už mám. Doktor měl pravdu. Odvětil mi, že zabít člověka je trestný čin, ale jak jsem tomu šikanátorovi zabodl nůž do břicha a Egon si právě uvědomil, jak nebezpečný jsem. Kámo! Jen tak tam stál a koukal jsem se na ten krvavý nůž a pak na Egona. Byl večer, takže nás nikdo neviděl. Kámo. Když jsi šel ráno do školy.
Stál jsem tam jak sloup. Ty se pobodal najednou to slunko, počkej, timeskip. Stál jsem tam jako sloup a ikon se mě zeptal, co jsem to udělal. Já jsem nic neodpověděl a že jsem zdral. Doběhl jsem ke kašně, kde mě už ikon dohnal. Já se začal stresovat, ikon mi řekl, že to na mě neřekne, pokud mu řeknu, proč jsem to udělal. Já nevím, řekl jsem mu a on to pochopil. Já nevím. Jsem spoluviník. A on to pochopil. Vážně jsem nechápal, proč to pochopil. Proč se mi to děje? Řekl jsem si pro sebe. Chvíli potom, co ikon odešel, jsem se koukal do stropu a nevěděl jsem, co mám dělat. Zítra je škola a to mi nejvíce tíží. Stál jsem o 6, ty kráso. Raní ptáče dál do skáče, abys pobodal další ikon. Abych se ještě zbyli dva. Udělal jsem se, hej, počkej, ale to byl teda Matěj, nebo jako, kdo to byl, koho se povodal? Aleš, Matěj a Petr, nebo no asi. Udělal jsem si snídaní a následně hygienu. Následně jsem si zbalil tašku a hurá do školy, kam? Hurá do školy, a ten smiley, ještě by to nebylo. Hurá do školy. Ve škole, vešel jsem do hnusobudovy jménem škola, v šatně jsem si přesul boty a upaloval jsem do třídy. Kde jsem si sedl na místo a čekal jsem, než začne hodina. V tom za mnou přišli ti dva zbylí šikanátoři. A zase to, že jsem jim zabil kamaráda, si to prej po škole pěkně odnesl. Ne. Kože, takže to neřeší policie, neřeší to nějaký děcák, neřeší to rodiče tvoji, neřeší Peň to osobně. Nikdo ve škole, ale řeší to jenom ti šikanátoři. Kámo, to je normálně úplně ve střelověku, úplně zpátky. To je Western, kámo, shootout prostě. Já si. Přemýšlel jsem tak, jak na to přišli, pak už začala hodina. Po vyučování jsme ho hledali po celé škole a on nikde utekl nám. Proto jsme se sestavili plán. Pohled šikanátorů! Bum! Po vyučování jsme ho hledali po celé škole, jo? Ale on nikde utekl nám! Proto jsme sestavili plán. Večer klasicky chodí do parku. My ho tam zmlátíme. Chápeš, jako? Tři slova, by the way. Pohled Kukio. Dej like, by the way. Nási, dej like, by the way. Pohled Kukio. Večer jsem se rozhodl, že půjdu do parku. Nečekaný. Náhoda. Tak jsem si popadl mikinu a šel jsem směr park. V parku jsem si sedl na lavičku a začal jsem si zase kreslit obrázky. Kam, proč bych ráno nešel do parku? Sedl jsem na lavičku a kreslil jsem tam prostě své depresivní obrázky. Kam, ale počkej, progres. Zatím jsem se ani nezeznal prostě jako. U mě vůbec, u tebe vůbec. To je jako dobrý. Najednou se vedle mě objevili ti dva zbyliška. Ej, ale čum, on prostě, tady on napíše. A tam bylo já to nechápu. Vzal mi ten sešit a já jsem se postavil a začal jim mě mlátit. Bolelo mě to a pak už je zdráli pryč. Já jsem se sotva zvednul. Vzal jsem si sešit, hele, mám sešit, takže ještě to v pořádku. A šel jsem domů. Doma jsem zalezl do pokoje a šel jsem si lehnout. A po chvíli jsem usnul. Při spánku jsem slyšel hlasy. Říkali, že mě prý ikon podvede a začne mě šikanovat taky. Já jsem se probudil celý vyklepaný a sotva jsem se zvedl z postele. A spal jsem z postele. Nice. Extreme psychopath. Jak jsem byl v tom zděšení, tak jsem hlavou spal o kraj postele. Ta jizva, kterou mě od doby, kdy mě málem spolužáci zabili, mě začala strašně štípat a upadlo do bezvědomí. Velmi scary. Pohled ikona. Jen tak jsem si stříhal nové video a pak mě napadlo, že by se mohl zajet za Kukim. Napsal jsem mu a on nic. Asi ještě spí. Za hodinu mi jede si jak. Za hodinu mi jede cijak, pojedu za ním, tak i tak. Do komentářů chillovat a cijak a myslím si, že máme ideální jako pohled Kukio. Probudil jsem se a už jsem mohl zase chodit. Wow. Co? Tak jsem šel do kuchyně. A pak zase ve spánku. Tak jsem šel do kuchyně, kde jsem si vzal velký nůž a nevím proč. A sedl jsem si přes zrcadlo, kde jsem se začal řezat. Here we go again. Všude a čuměl jsem na sebe pořád do zrcadla. Kámo, přesně, že prostě se to jako řeže, tak se díváš do toho zrcadla. Selfie! Pak jsem si všiml, že někdo zazvonil. A kdo by to mohl být? Samozřejmě, že já jdu tě zachránit, Kuky. Tak už jsem tady, řekl jsem si pro sebe, když jsem stál před Kukyho domem. Zazvonil jsem, ale nikdo mi neotevíral. Rozhodl jsem se, že půjdu dovnitř, měl odemčeno. A já tam. Chvíli jsem bloudil po jeho domě a pak jsem ho našel. Seděl před zrcadlem a pořád do něho civěl.
a pak řekl něco, co jsem opravdu nečekal. A říkal, co tě jako, jako napřed divný, že jakože se tam řežu. Ne, prostě jsem do toho došel a čekal jsem, až spustíš prostě. Tak jo, a myslím si, že další část bychom se teda mohli nechat na další video, jelikož je tady to fakt hodně. Máme tady totiž už nějaký pořádný zrad, vidíme, že už tam jako přiznáváme nějaký své city hluboký. Dejte prostě like a čím zjistí i tady bude, tím větší pravděpodobnost, že natočíme další díl, vy se dozvíte, jak to mezi námi dopadlo nakonec. A za 10 000 lajků si teda dáme pořádnýho hubana. Jak od babičky. Děkuju moc za sledování, mrž dole v popisku, že vlastně máte dole v popisku naše Instagramy, sledujte nás tam, sledujte teda i ikonu v pár ještě, abyste chápali, no a to je všechno pro tohle video, chillovat, a ciak. My jdem chillovat. Já jsem chillovat. Za chvíli jede ciak.